Co se pro boha stalo v roce 2022, že jsou skoro všechny progresivnější investice pohřbený? A jaká je proti tomuhle moje tajná zbraň do roku 2023? Jaký akcie dávají největší smysl nakupovat a jaký naopak prodávat? Co jsem se naučil za poslední 3 měsíce ze zkušeností jak na testovacím účtu, tak ve svým reálným portfoliu? Bojím se? Cítím nějaký pochybnosti ohledně svých investičních tezí? Nejsou náhodou Tesla nebo Bitcoin jenom nesmyslný bubliny, který teď praskají? Čeho se ohledně investic nejvíc bojím a čeho nejvíc lituju? Takže dobrý den, dámy a pánové, toto video je sponzorováno XTB a bude pro vás sloužit jako taková prohlídka exkurze jejich úžasné platformy XStation určený k investování, obchodování. Abych vám rovnou odpověděl, čeho osobně nejvíc lituju za celou svoji poměrně krátkou investiční kariéru a zároveň rovnou hodil na stůl to hlavní téma, který nás bude provázet celým tímhle videem, tak se musíme podívat skoro 3 roky zpátky do března 2020. Na co si vzpomeneš z téhle doby? Jaký témata a emoce převažovaly nejenom na trzích, ale celkově ve společnosti? Podle mě to tenkrát bylo docela podobné jako dneska. Extrémní strach z konce světa, nejistota, panika a co je pro nás důležitý, brutální odliv peněz z čehokoliv rizikového. Tenkrát to sice byly víc krátkodobí existenční strachy než ty dnešní ekonomický, ale efekt je hodně podobný. Lidi zkrátka nemají moc náladu dobrovolně riskovat, když jim teče do bot. A jakkoliv se to může zdát sobecký nebo kontroverzní, já nejvíc lituju právě toho, že jsem té nálady tenkrát líp nevyužil. A letos si dávám za cíl tuhle chybu napravit. Teď se spolu podíváme, jak to tenkrát vypadalo a co bylo dnešním pohledem dobrý dělat. Ještě předtím vám ale musím říct, že ačkoliv se budu opírat o podložený data, většina toho, co dneska uslyšíte, je do velké míry jenom můj osobní názor a rozhodně nechci, abyste to brali jako nějaké doporučení. Jednu věc vám ale doporučit můžu a to je nově spuštěný členství na kanálu Čas jsou peníze. Už od 45 korun můžete získat nablízkaný inteligentní odznáčky, které reagují na to, jak dlouho jste členem a podle toho se mění a vylepšují. Bude příští smajlík vysmátej Elon Musk, logo Bitcoinu nebo obří červená svíčka. Hlasovat můžete dole v komentářích a já vám každopádně děkuju za veškerou podporu. A kdybyste chtěli poděkovat jednorázově, najdete pod každým videem teďka tlačítko na poděkování, který vašemu komentáři dodá zářivou barvu a zaručeně si ho pak všimnu nejenom já, ale i všichni ostatní. Mám obrovskou radost, že jsme to spolu za necelýho půl roku dotáhli až na YouTube partnerství a teď vám díky tomu můžu nabídnout i takovýhle výhody a posílit tak naší komunitu. A teď už zpátky do videa. Začátek roku 2020, to určitě všichni víte, se nesl tak trochu ve znamení jedné globální nepříjemnosti, který tady pro zachování monetizace, kterou jsem teďka nedávno na kanálu získal, budeme přezdívat netopíří polévka. Efekt netopíří polévky na trhy si ukážeme rovnou tady na mojí oblíbený Tesle, u který mám 7. 1. 2020 poznačený, kdy jsem si já osobně nakoupil první akcie Tesly. A teďka úplně první lekce. Když si ten graf přizoomujeme a podíváte se na to, co jsem já jakoby tenkrát viděl, tak jsem v podstatě ty akcie nakupoval na takovýmhle brutálním topu. Jo. V podstatě se domnívám, že jsem je nakupoval dokonce i na all time high, takže normální nějaký racionální hodnotový investor by mi řekl, no to je úplná blbost, investuješ do nějaký bubliny, která ti za chvíli splaskne. Teďka se jdeme podívat na realitu. Co ta Tesla vlastně udělala od té doby, co já jsem do ní poprvé investoval. Jo? Změříme si to od tohohle z toho dne do dneška. Tak do dneška pro mě Tesla za poslední 3 roky udělala přes 300% výkonu. Všichni teďka říkají, jak Tesla brutálně padá. A opravdu, od all time high dostala neskutečně na frak, minus 70%. Ale to je poslední rok, rok a půl. Pokud jste v Tesle deal, jako já, a to, že 3 roky nejsou vůbec žádná dlouhá doba, 3 roky to je minimální doba, o které byste měli uvažovat, pokud chcete investovat do akcí, protože po 3 letech je splněný ten časový test a já už teď tyhle první akcie můžu dneska v klidu prodat a prodal bych je teda s 300% ziskem. I dneska, když je Tesla dole. Jo, takže to, že je něco dole nebo nahoře, je neskutečně relativní a vždycky je důležitý myslet i na ten časový horizont. Pojďme se ale nazumovat zpátky do té 2020. Tesla tady nějakým způsobem velmi zdravě rostla, od toho mýho nákupu udělala úžasných 100% za měsíc a půl. Mohl za to Cybertruck, který byl představený na podzim, mohl za to spuštění nové továrny v Šanghaji, která začala chrlit auta. No a co se asi stalo tady? dopady. Rozbila se Tesla najednou továrna, nebo se ukázalo, že její produkty nefungují? Ne. Tady, dámy a pánové, přišla netopíří polévka. Přišel strach, nejistota a pochyby. Tomu se odborně říká zkratkou FUD. Fear, Uncertainty and Doubt. Co tehle FUD s Teslou udělal? No poslal ji naprosto nekompromisně zpátky, zase o 60% dolů. Což je podobný i tomu propadu, který máme tady, akorát to bylo mnohem rychlejší. No a čeho teda já nejvíc lituju? Já nejvíc lituju jednoduše toho, že jsem tady na tom úplným dně zrovna neměl peníze a nemohl jsem to dno vykoupit. A nemyslím tím úplně tady špičku téhletý nejnižší svíčky, ale třeba tady, nebo i tady. Já jsem nakoupil tu Teslu v lednu, pak jsem ji kupoval tady někde na tom topu a pak jsem ji kupoval zase někde až tady. No a propásnul jsem tak šanci vykoupit tehlet ten úžasný dip. Pojďme se podívat, jak to vypadá v přítomnosti. Teďka tady je taky slušný dip. Někdy od září se nám Tesla propadla o 60%. Aha, to je vlastně skoro to samé, jenom je to natáhnutý trochu víc doprava. No a co je samozřejmě nejkritičtější, my se nemůžeme posunout do budoucnosti. Nemůžeme vidět tu druhou stranu tohohle dipu. A samozřejmě nemůžeme si být ani 100% jistý, že to zpátky nahoru doopravdy půjde. O co se ale můžeme opřít, jsou fakta. A pokud bych řekl, že fakta vypadají pro Teslu stejně příznivě jako tenkrát v tom roku 2020, no tak bych lhal. Protože ty fakta pro Teslu dneska o 3 roky později vypadají mnohem líp. Stačí se podívat na nejnovější faktické informace. Tesla za 4. kvartál roku 2022 vyprodukovala neuvěřitelných 439 tisíc vozů. Za celý rok 2022 to potom bylo 1 369 tisíc vozů. To je prosím pěkně o 47% víc než za minulý rok 2021. Řekněte mi prosím vás, jaká jiná automobilka při takovýhle škále roste takovouhle rychlostí? Máme tady na to dokonce i krásný graf, který porovnává Teslu s ostatníma automobilkama ohledně růstu mezi lety 2021 a 2022. Můžete si všimnout, není to žádná chyba ve výpočtu, že všechny ostatní automobilky, kromě General Motors, jsou v mínusu. Což znamená, že třeba taková Honda vyprodukovala letos o 1/3 míň aut než loni. Volkswagen o 14% míň. Toyota, kterou všichni vyzdvihujou, o 10% míň. A Tesla ne, že by byla jako o něco málo lepší. Ne, že by byla jenom nejrychleji rostoucí. Ale zatímco všichni klesají o jednotky až desítky procent, tak Tesla roste skoro o 50%. A tohleto, dámy a pánové, je extrémně důležitý a přitom totálně jednoduchý graf. Pokud někdo hejtí Teslu a říká mi, že je to bublina a že je přeceněná, prosím, vysvětlete mi tehle graf, já vás vyzývám dole v komentářích. Jak je tohle možný? Jak tohle zapadá do vaší teze o tom, že Tesla je bublina? Půjdeme ale ještě víc do minulosti a podíváme se na ten růst od roku 2018. Schválně mi řekněte, teďka zase i vy, kdo třeba Tesle fandíte jako já, ale i vy, kdo o Tesle pochybujete. Jaký trend vám přijde, že můžeme sledovat v tomhle grafu od roku 2018? Tohle je samozřejmě počet dodaných vozů zákazníkům kvartálně. Takže si můžete všimnout, že jenom za poslední kvartál roku 2022 Tesla dodala skoro víc aut než za celý rok 2020. Tady to bylo, myslím, nějakých 490 tisíc a tady je to 405 tisíc. Za jediný kvartál. Tohle jsou grafy od Jamese Stevensona, který vás tady vyzývá, abyste si doplnili svoje predikce pro rok 2023 a komicky tady na to označil tady ten boxík, do kterého se samozřejmě ty čísla nevejdou, protože v prvním kvartále to zase půjde nahoru, ve druhém zase nahoru a ve třetím už se nám to nevejde tady ani do videa na obrazovku. Takže opět, pokud si myslíte, že Tesla je přefouklá bublina, tak se můžeme pobavit třeba za půl roku nebo za rok, až se vaše predikce tady do toho boxíku nevejdou a nějakým nevysvětlitelným způsobem to bude stoupat takhle pořád nahoru. Co ale Tesla plyne z tady těch dodaných aut? No jsou to samozřejmě nějaký vydělaný peníze, tak se na ně jdeme podívat. Tehle graf možná ještě líp ukazuje a ilustruje raketový růst Tesly. Už teďka můžete vidět, že jenom za první 3 kvartály roku 2022 Tesla vydělala víc peněz než za celý rok 2021. Asi bych měl říct utržila, než vydělala. Já se omlouvám, ale v českých ekvivalentech těch věcí, jako je revenue nebo profit, se moc nevyznám. Každopádně revenue to jsou ty peníze, které oni utržejí od zákazníků a profit by bylo to, co jim zůstane stane, až poplatí všechno, co potřebují. Určitě mě někdo super vzdělaný může napsat do komentáře český ekvivalenty, budu za to moc rád. Takže nějaký rok 2012, 2013, skoro ani nejsou vidět tady na tom grafu. No a ty čísla a ten trend zase asi jako mluví za sebe úplně nejlíp. Tesla každý rok vydělává víc a víc, ale o hodně víc peněz. A neroste to pomalinku, polehounku, roste to raketově a bude to růst i dál. Můj názor. Není tady totiž nic, co by tomu růstu podle mě bránilo. A jak moc široký bude tehle ten obdélníček Q4, tak to se dozvíme už 25.1., kdy bude mít Tesla svůj investorský call. A mě napadlo, jelikož ty cally sleduju každý čtvrtletí, že by bylo moc fajn si ho poslechnout společně. Takže bych vás chtěl pozvat následující den 26.1., vychází to krásně na čtvrtek, na exkluzivní bonusový stream tady na kanálu Čas jsou peníze, kde si spolu pustíme Tesla investorský call a pak si ho okomentujeme, prodebatujeme. Budete si tam moc vyzkoušet i ty členství, nový odznáčky a smajlíky a bude to další skvělá investice. A pokud chcete pochopit, jak to s Teslou je, tak vám určitě doporučuji přijít. A nebo se potom třeba podívat na záznam, který určitě bude zdarma a pro všechny, jako vždycky. No a teď se podíváme zpátky na ty akcie. U těch vyrobených aut, u těch vydělaných peněz, který Tesla pořád zvyšuje a zvyšuje, jste viděli, že to šlo vždycky jako nahoru. A ty akcie jdou dolů. Jak je to sakra možný a co s tím můžeme dělat? Pokud nám dávalo smysl ty akcie nakupovat tady na těchto úrovních, tak by nám logicky mělo dávat smysl nakupovat je na úrovních, které jsou téměř 4x nižší. A to je to, co já právě teďka dělám. Snažím se schrastit co nejvíc peněz, který bych mohl do Tesly narvat, ale samozřejmě ne najednou, postupně, pravidelně. DCA. Pokud byste měli ohledně Tesly jakýkoliv inteligentní dotazy, tak mi je samozřejmě můžete psát dole do komentářů, anebo můžete přijít právě na ten stream 26.1. Já se rozhodně nechci žádným dotazům vyhýbat a všechny kritiky vždycky v těch komentářích moc rád přivítám a podiskutuju s nima. Moc bych vás ale chtěl poprosit, pokud máte odlišný názor než já, abyste ho prezentovali třeba podložený i nějakýma faktama nebo aspoň argumentama, aby to mělo nějakou kulturu. No samozřejmě pokud to doplníte custom smajlíkama ze členství na kanálu Čas jsou peníze, tak se taky nebudu zlobit. K něčemu se vám ale musím přiznat. Přestože Teslu studuju téměř každý den, přestože do ní investuju už víc než 3 roky, přestože jsem absolutně přesvědčený o jejím budoucím úspěchu, ani mně se nevyhnuly negativní emoce, které jsou spojené s tím, když vám vaše investice během jedinýho roku spadne o 70%. Jo? Je to nepříjemný. Musí člověk aktivně bojovat s tím špatným pocitem a s pochybama. Když se sám sebe zeptám, jak se z toho cítím, tak první instinkt je říct, no cítím se docela blbě, protože mi prostě na papíře zmizela strašná spousta mých tvrdě vydělaných peněz. Rozhodně to není situace, kterou by dokázal psychicky zvládnout každý. A čím míň bych o Tesle věděl, čím nižší by bylo to moje přesvědčení, tím by tahle situace pro mě byla těžší a náročnější. Tím víc bych panikařil a tím by se zvyšovala šance, že udělám nějakou blbost, jako třeba prodat ty akcie ve ztrátě. No, já na svém osobním portfoliu ve ztrátě nejsem. Pořád tam mám docela vysoký zisk, což je způsobený tím, že jsem kupoval už v tom roce 2020 úplně na začátku, kdy byla Tesla ještě 3x, 4x levnější než je dneska. Abych vám to připomněl, pořád jsem na svých prvních akcích o 300% nahoře. Ale samozřejmě, nakupoval jsem je i tady. Je to pro mě neuvěřitelně cenná zkušenost. Prohodlovat si ten bear market, kdybych to měl říct nějakým investorským žargonem, lidsky řečeno asi dokázat se udržet, dokázat držet ty akcie a nedělat vůbec nic a pracovat s těma svýma emocema opatrně. Dívat se na to co nejvíc logicky a racionálně. Jakýkoliv argument, který si přečtu proti Tesle, tak si musím umět ve svý hlavě logicky vyvrátit. A tím nemyslím, pokud někdo říká, že Tesla je nafouknutá blblina. Blblina, to je docela dobrý slovo. Nafouknutá bublina, tak to je jenom tak smíst ze stolu, nebo dokonce ignorovat. To ne. Podívat se na to, jestli to, co ten člověk říká, dává smysl. A mně zkrátka mnohem víc dávají smysl ty věci, které podporují ten argument pro než ty, který jsou proti. A hlavně jsem reálně dost úzce napojený na to, co Tesla dělá každý den, jak postupuje, jaký kroky podniká, aby ten podnik fungoval, aby se rozrůstal. A z toho všeho jsem strašně nadšený, takže tahle cena akcí mi jednoduše osobně nedává smysl. Beru to jako slevu, beru to jako výprodej a podle toho se i chovám. Myslím si, že je strašně důležitý rozbít tady to stigma, že kdo má na účtě červený čísla, tak je jakože hnedka neúspěšný investor. Nejste neúspěšný investor, dokud ty věci neprodáte a dokud tam nebudete mít realizovanou ztrátu. A nejste ani úspěšný investor, dokud tam nebudete mít realizovaný zisk. To já si osobně taky uvědomuju. Ale sám teď ze všech stran slyším, když ty věci jdou dolů, ať už jde o Teslu nebo Bitcoin, že mi lidi začínají říkat, aha, tak co, jak se ti to pěkně propadlo, viď? Ale ty samý lidi, když to roste nahoru, udělá to 100% za měsíc a půl, tak najednou neříkají vůbec nic. Abych to shrnul, celý rok 2022 byl pro investice neuvěřitelně těžký. Makrosituace s konfliktem na Ukrajině byla šílená, ovlivnila nám strašně moc věcí, do toho ještě doznívala ta netopíří polívka. Ceny energií po celém světě, extra ceny energií v Evropě a já si zkrátka ani nemyslím, že nás z tohohle rok 2023 nějakou magií dostane. Myslím si, že podobným stylem, jako jsme protrpěli rok 2022, budeme trpět ještě nějakou dobu. A že ty ekonomické dopady, nejhorší ekonomické dopady, nás možná teprve čekají. Jsem teda připravený, že tyhle investice, které tady mám, i investice, které mám v reálném životě, půjdou ještě víc dolů. A moje hlavní strategie v tuhle chvíli je zůstat v klidu a snažit se využít téhle situace pro svůj vlastní prospěch. Myslím si, že někdy kolem roku 24 nebo 25 bychom se z toho mohli začít množit zpátky. A zhruba rok potom začíná můj investiční horizont, protože jsem si řekl, že budu investovat minimálně na 5 let. Takže pokud něco budu prodávat, tak to budu prodávat tak nejdřív v tom roce 25. Ale samozřejmě uvidíme, co trhy ukážou. A teď se jdeme podívat na ty ostatní akcie, které tady máme v našem testovacím portfoliu, který nám umožnilo si vytvořit XTB. Vám zase umožňuje získat mnohem uspokojivější odpověď na tu otázku, co kupovat, co prodávat a na co se připravit do roku 2023 pomocí tohle e-booku, který je úplně zdarma a můžete si ho hnedka teďka stáhnout v popisku videa. Zjistíte v něm mimo jiné, jaký jsou šance na snížení inflace, jaký jsou vůbec vyhlídky pro trhy po skončení konfliktu na východě, o kterém jsme se dneska bavili, jestli se může zotavit kryptoprůmysl spolu s Bitcoinem a mnohem víc věcí, včetně českých akcí. Takže jako pro spoustu dalších věcí vás opět pošlu do popisku videa a my už se jdeme vrhnout na ty akcie v portfoliu na testovacím účtu. Duolingo, moje velmi oblíbená akcie, která si myslím, že je extrémně podceňovaná, protože z Duolinga bude podle mě v budoucnosti vzdělávací gigant. Strašně moc se těším, až vyjde matematická verze Duolinga i na Android, protože je pořád jenom na iOS, to mě strašně štve. A taky se těším, až vyjde report za čtvrtý kvartál, protože ten od Duolinga, dneska jsem se na to koukal, bohužel ještě nevyšel, takže se nemůžeme podívat na čísla. Co vám ale můžu říct ze svojí osobní zkušenosti s Duolingem je, že ta apka se vyvíjí pořád neskutečným tempem. Pořád tam jsou nový a nový funkce. Já vím, že už to říkám asi třetí, čtvrtý kvartál po sobě, ale skutečně je to tak. Na tu cestu, kterou změnili vlastně systém celé té aplikace, se přemigrovali už pravděpodobně všichni uživatelé. Já jsem si na rok 2023 pořídil Duolingo Premium, protože to dali za 70% slevu. Jenom asi za nějakých 900 na celý rok, no, bez reklam, s nějakýma special funkcema. Jako utáhli mě na to. Vydělali si na mě těch 900. Nemohl jsem jim ty peníze nedat, takže finančně si myslím, že budou taky úspěšní. Co je teďka docela zajímavý, ačkoliv to v portfoliu nemáme, je Bitcoin, který začal pumpovat. On se tady propadl kvůli té kauze FTX. Mimochodem rozhodně doporučuji podívat se na moje video, kde to vysvětluju, pokud vás zajímá Bitcoin nebo kryptoměny do detailu. Ale teďka za posledních pár dní, tyjo, nám tady udělal nějakých 25% nahoru. Na Bitcoin vám prozradím, že je ta druhá věc, kterou pravidelně každý týden nakupuju přes Stosuj.cz. To je neuvěřitelně vymakaná služba. Odkaz najdete v popisku videa. Tam se mi automaticky každý pondělí nakoupí Bitcoin za nějakou částku. No a to, co jsem nakupoval tady, takhle krásně na tom dně, tak už se mi teďka zhodnocuje těma 25%, takže paráda. Ačkoliv samozřejmě na svojí celkový Bitcoin pozici, no, nejsem úplně v plusu. Na to je ale samozřejmě navázaný i Coinbase docela úzce, když se podíváte na to, tak ten Coinbase graf je trochu podobný a trochu méně volatilní. Jo? Víc to vypadá prostě jako ta akcie, když tohle vypadá jako ta nepředvídatelná kryptoměna. Myslím si, že Coinbase může teoreticky docela i těžit z toho, že padla burza FTX, protože to byl logicky jeden z jeho konkurentů, že jo. Takže lidi, co jsou zhrzený FTX, tak samozřejmě můžou být skeptický vůči Coinbaseu, ale můžou na něj i přejít. No a stejně jako Bitcoin, Coinbase v poslední době docela pumpuje, ale od našeho posledního videa pořád dole. Skoro o 30%. Takže i na téhle akci si budeme muset počkat a možná docela dlouho na nějaký zisk a zelený čísla. Vítejte v bear marketu, dámy a pánové, v medvědím trhu. No jednou to přijít muselo. Nemohli jsme tady mít 25 let prosperity. Co AMDčko? No, AMDčko asi tak nejvíc stabilní investice za poslední kvartál. Dokonce jsme o něco málo nahoře. To je docela paráda. Na nový procesory jsem ve zkratce koukal. Myslím si, že Intel je teďka poměrně obstojným konkurentem. Máme tady dokonce zprávy z XTB teďka. To je super, že vám to na té platformě takhle vyskakuje jako real time. Pokud opravdu byste byli nějaký trader, tak si myslím, že se to určitě hodí. No, kde jsem to byl? U toho AMDčka. Jsem zvědavej na nějakou další spolupráci, třeba s Teslou, jestli už ty AMD procesory začnou dávat třeba i do těch levnějších aut. To si myslím, že by bylo super. A právě díky čipům od AMD si teďka na těch dražších Teslách můžete už zahrát všechny hry ze Steamu, což znamená všechny hry, které může hrát na počítači, to je třeba Witcher nebo Cyberpunk a podobný na hardware velmi náročný pecky. Stačí si jenom koupit model S, který pravda je teďka velmi zlevněný po celém světě a možná vás nakonec ten PlayStation nebo herní počítač vyjde o něco levněji, pokud vám teda nejde o to jezdit v autě, ale jenom si zahrát nějakou hru. No a na co jsem se chtěl podívat, jenom tak ze zvědavosti, je zlato, který teďka od toho minulého kvartálu pumpuje taky velmi slušně. A tady si myslím, že tkví ta odpověď, co prodávat a co nakupovat. Pokud byste byli nějaký krátkodobý trader, tak můžete využít toho, že zlato jde jako konzervativní investice velmi často přesně naproti tady těm technologickým akcím. Protože když je na trzích strach, tak můžete pozorovat, že lidi do zlata přilejvají peníze a ono jde takhle nahoru. No protože do něho přilejvají peníze právě třeba z toho Bitcoinu nebo z té Tesly. Logicky, když se bojíte, zlato je prostě jistotka a to není investiční doporučení. Ale pokud bych já držel nějaký zlato, tak bych teďka uvažoval, pokud bych na něm byl v dostatečně vysokém zisku, že ho třeba naopak prodám a nakoupím si nějaký ty technologické akcie. A až technologické akcie vypumpujou, zlato nebude nikoho zajímat a bude to nuda, tak tam si právě myslím, že by bylo docela zajímavý nakupovat zase naopak právě to zlato. No a celkově index S&P 500 od posledně lehce v plusu. Takže můžeme tady pozorovat nějakou velmi opatrnou recovery, nějaký zotavení toho trhu, který se ale obávám, že může být jenom dočasný, že to úplně nemusí vydržet. Pokud bychom se totiž podívali na celý rok 2022, který začínal tady, tak je S&Pčko dole o nějakých 16% pořád. A krásně můžete vidět tu volatilitu, jo. Dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. Takže možná teďka přijde zase další dolů a možná ještě níž než to dno, co vidíme tady, kde jsme byli u toho posledního videa. Uvidíme. Myslím si, že proto je určující hlavně ten konflikt na východě, jak se to tam vyřeší nebo nevyřeší. Určitě si myslím, že je zásadní, jakýho si jako Česko zvolíme prezidenta, takže určitě běžte volit. A pokud by vás zajímalo, proč Tesla takovým brutálním způsobem zlevnila svoje auta a jaký to má následky a mnoho dalších věcí o Tesle, tak se přijďte podívat na můj stream, který bude už 26.1. No a pokud tě zajímá příběh tohohle demoúčtu dál, jak se mu vede v následujících měsících, tak si tady prostě jednoduše klikni na další díl, který nejspíš už vyšel. Je to opravdu neuvěřitelný mít tady takhle vlastní akciový časostroj.